Ahoj lidi, vítám vás u prvního levelu Happy Wheels a natočíme pár levlíků. Dáme třeba tenhle ten. Asi jsem ho hrál, když jsem prostě nenatáčel. Loading. Ne, tak tenhle jsem nehrál. Jo, tohle, takovýhle levely miluju. No. Head, body. Dobrý. Lol. Hi. Já tě miluju. Faj. What the fuck? Má láska zmizela. Ne. Run. Zdrhám před mafiánem. Je magor. No, bude? No, bezva. A teď tě zlochtáme. Chlapečku nožíky. Opatrně, nožíky můžou udělat menší problémy. Třeba tady ty. Vojebat se s ním. Tohle to bych nikdy nedokázal. Operace. Řezat opatrně bříško, vyndat ledvinu. No. Jo, tamhle je raketka. Teď konečně někdo pocítí, jak jsem se cítil, když nemohl dát dead. Pašmí. Ne. Jo. Vypadá to, že si asi pořídím stopky. Já si potom na mobilu budu měřit čas, protože jsem jednou natáčel a posralo se mi to. Tady vidíte adresu na Happy Wheels, kdybyste se najednou chtěli zahrát. Pořádně se na to dívejte, protože asi to za chvíli nebudem. Jako přidej zeď, přidej. No prosím, otevři se. No. Dobrý level. Co to máme dál? Tohleto? Škoda, že se to laglo, ale já si to nechtěl
troll. What the fuck? What the fuck? What the fuck? No, transplantace srdce, ty mě strašně bavily. Možná je baví. No, skoč. Operační nožík. Ledvina, srdce, žaludeční potíže, epic jump. Thanks for playing. Want more? That save replies and check out my other levels. To je hrozný. Tlusto prdka, takový jsem nechtěl adoptovávat. Tohle bude poslední díl, jestli bude dlouhý, tak skončím promiňte, někde uprostřed a prostě ne poslední díl, ale jako poslední hra. Pokud si pamatuju. Heja, koníky. No, ale další CTRL. Tak. Bugli jsme se. Exit to menu. A to je pro dnešek vše. Promiňte za krátký videa, víc můj YouTube nevydrží. A ahoj.